Dobrý den, v tomto krátkém videu tak bych rád probral nějaké věci, které jednak často byly nějak nepřesně uvedené v tom předchozím testu a věci, které se třeba můžou a nemusí objevit v tom testu, který budeme psát i ve středu, i v tom testu následujícím a zároveň věci, které třeba zase mohou být nějak potenciálně problematické. Tak jedna z těch řekněme, opakujících se nepřesností se týkala Lockovy teorie tabula rasa, kdy většina z vás správně popsala, že člověk se narodí jako nějaká nepopsaná deska a poté, jak vnímáme ten okolní svět, tak se na tu nepopsanou desku zapisují na zkušenosti, které si odnášíme z toho světa, ať už jsou to smyslové vjemy nebo nějaké sluchové vjemy a podobně. Nicméně vždycky jste mluvili o jakési tabuli a je potřeba říct, že ta tabula rasa, ta nepopsaná deska, je nějakou metaforou pro lidskou mysl. Takže naše mysl je to, co je na začátku prázdné a to, co se nějakým způsobem postupně popisuje zkušenostmi a smyslovými vjemy. Poté ta naše mysl už má s čím pracovat, protože tím vším byla, řekněme, popsána a poté už tedy není prázdná. Naše mysl, ale je zpočátku jako prázdná deska. Tak, to byl předchůdce dějin psychologie a když se už podíváme na jednoho ze zakladatelů, Wilhelma Wundta, přičemž ten rok 1879 je dáván jako takový základní rok, kdy vzniká psychologie jako věda. A co je potřeba také vědět, že Wilhelm Wundt se věnoval tomu popsání a pojmenování mentálních procesů. Řadíme ho jednak tedy do obecné psychologie, protože obecná psychologie právě rozlišuje jednotlivé psychické jevy, jako je vnímání, čití, myšlení a podobně. A zároveň ho řadíme do experimentální psychologie, protože Wundt tyhle ty všechny věci zkoumal skrze nějaké řízené, kontrolované experimenty. Ta Wundtovská introspekce je právě to kontrolované pozorování vlastního uvažování a mentálních pochodů, tedy například Wundt vnímal to, jak rychle člověk vnímá, či kolik toho pojme naše paměť. Dneska ale to slovo introspekce užíváme obecně pro nějaké pozorování vlastního prožívání mentálních pochodů. A vlastně pokaždé, když se sám sebe zeptám, proč cítím zrovna to, co teď cítím například, tak se jedná o nějakou introspekci. Tak, když se podíváme na behaviorismus, tak ten se právě vymezuje vůči Wundtovi a říká, že pokud zkoumáme nějaké vnitřní prožívání, tak nikdy nejsme objektivní. Proto psychologie musí zkoumat pouze chování. Tohle je něco, co behaviorismus rozšiřuje dál a dál. Později ale vlastně dochází k tomu, že behavioristé si uvědomují, že musíme nějak zkoumat i ty mentální procesy a že máme cesty, kterými to jde zkoumat, řekněme, exaktně. Důležitý je také tento Watsonův citát, který se týká vlastně představy behavioristů o tom, jak moc naše výchova může ovlivnit naši budoucnost a to, v jakém jsme sociálním kontextu, jaké máme rodiče, jak se nás starají, k čemu nás vedou, k čemu nás vedou naši kamarádi, případně učitelé, jak moc tohleto všechno může ovlivnit člověka a jeho budoucnost. Watson se tak vymezuje proti lidem, kteří říkali, že všechno je předurčeno geneticky a pokud se narodíte jako člen například nějaké rasy, tak to znamená, že jste chytřejší než členové jiné rasy. Dneska samozřejmě víme, že rasismus je špatný, o čem se ale mluví pořád docela málo, je to, že na začátku 20. století tak rasismus byl vlastně běžnou součástí života a bohužel nejenom života, ale i vědy. Tak, tolik asi o behaviorismu. A behavioristé teda také ještě zkoumali podmiňování, přičemž klasické podmiňování je nevědomé, tedy
pokud se vrátíme k těm Pavlovům pokusům se psy, tak víme, že ten pes prostě není to, že by chtěl slintat, ale prostě slyší ten podnět, třeba to zacinkání, a ty sliny prostě jdou ven. Zatímco u toho operantního podmiňování, tak tam my víme, že děláme něco kvůli něčemu. Tedy já sám si vědomě zapamatuji, jaký ten mechanismus otevře tu krabici, a poté je to to první, co zkouším. Funguje to na základě pokus omyl a je tam tedy ta vůle, jinými slovy, volní aktivita jedince. Já chci a konám. Tak když se už posuneme na hlubinnou psychologii, tak důležité je pamatovat si, že máme tři směry, které řadíme do hlubinné psychologie. Je to psychoanalýza Sigmunda Freuda, analytická psychologie Karla Gustava Junga a individuální psychologie Alfreda Adlera. Tak nejdůležitějším pojmem Freudova myšlení je bez pochyby nevědomí. V těch testech velmi často se správně říkali, co v nevědomí můžeme najít, jak se do těch obsahů nevědomí můžeme dostat. Co je ale větší otázkou je, co je nevědomí. Nevědomí můžeme definovat spousta způsoby. Tady mám třeba mentální procesy mimo oblast našeho vědomí. Případně nevědomí můžeme definovat jako část psychiky, která nám není přístupná. Trošku archaicky bychom prostě mohli říct i jako nějaká část duše, která nám není přístupná. Když jsme vědomí, tak víme, co děláme, víme, o čem přemýšlíme a známe svoje motivace. Freud velmi provokativně v tehdejší době říká, že to je jenom část té pravdy. A jak vidíme například u toho ledovce, jenom nějaká malá část. Pokud já nějak jednám, tak možná je tam nějaká nevědomá motivace, tedy něco, co mě vede k jednání, aniž bych si to přál. Já o tom nevím, nedokážu to ani popsat, ale přesto to tam přítomné je. Tak Jung potom tuto koncepci nevědomí rozšiřuje ještě na kolektivní nevědomí a říká, že člověk musí poznat nějaké ty aspekty toho nevědomí a přijmout je. A zároveň musí přijmout samozřejmě i to vědomé, co na něm je. Takže já musím přijmout to, jaký jsem, například jaké mám talenty, jak vypadám, a to jsou ty vědomé aspekty, nicméně musím přijmout i nějaké své nevědomé aspekty. Pokud se mi toto vše podaří zaintegrovat, dojde k procesu, nebo je završen proces individuace. Velmi důležitý pojem Karla Gustava Junga. Při té individuaci tak my poznáváme sami sebe. Jednoduše řečeno, uvádíme své vědomí a nevědomí do souladu. Tak víme, že Jung pracuje s nějakým tím konceptem kolektivního nevědomí, ve kterém se nachází archetypy. Ty archetypy jsou velmi složitý takový myšlenkový koncept. Jo, ta definice, že jsou to pravzory nebo vyvinuté elementy kolektivního nevědomí, to nám zas tak moc nepomáhá. Mám to tady napsané, možná to někomu pomůže, doufám, ale nevím. Nicméně, my víme, že archetypy jsou vyvinuté elementy kolektivního nevědomí a jsou to nějaké podklady našeho vnímání a duševního života, které nás ovlivňují. Ty archetypy je třeba možné představit si jako nějaký jako půdorys nebo nějaký jako technický nákres našeho duševního života. My všichni žijeme nějaké jako jiné životy, jsme jiné lidské bytosti, ale nějaké naše reakce a naše vnímání věcí světa je v něčem podobné. Ty archetypy si můžeme představit jako vlastně jako nákres naší mysli, který vlastně v něčem je u nás všech stejný, ale v něčem potom se liší, protože každý z nás je také jiný. Ty archetypy tedy formují tu naši zkušenost a proto na spoustu věcí my máme stejné reakce. Proto spoustu věcí třeba interpretujeme stejně a proto i to naše prožívání se řídí nějakými stejnými zákonitostmi. Jak jsem ale říkal, tak potom je tam vždycky ještě ta jedinečná situace a ta jedinečná lidská bytost, proto lidé se chovají různě. Archetypy nás ale upozorní na to, že něco v tom našem chování je podobné. Tak
Prvním archetypem, který jsme si zmiňovali, je persona. Persona je souhrn sociálních rolí a sociálního statutu, které jsou pro člověka důležité. Co to znamená, tyto pojmy? Sociální statut je to, jak vysoko si stojíme v té hierarchii společnosti. Takže pokud jsem třeba lékař, který má státní vyznamenání, jsem poměrně vysoko. Pokud jsem třeba člověk bezdomová, který je zadlužený, jsem poměrně nízko. Sociální role je potom souhrn chování, který se od člověka očekává. Například pokud vy jste studenti, očekává se, že třeba se budete učit, nebudete podvádět a nebudete se chovat ve škole nějakým nelegálním způsobem. Pokud já jsem učitel, zase máme nějaké předpokládané očekávání, které s touto rolí souvisejí. Některá ta očekávání tak jsou pevně daná, třeba ve školním řádu, některá jsou ale daná jako společensky a nikde třeba napsaná nejsou, nicméně tak nějak všichni tušíme, že ten člověk by tohle dělat měl nebo neměl. U té persony je takový důležitý bod, že podle Junga to není jenom tak, že by to byla nějaká maska, byť to slovo původně masku znamená. Není to tak, že bychom se přetvařovali, když hrajeme ty své sociální role a ve skutečnosti byli nějací jiní. Podle Junga ta persona je součástí nás samotných, ale člověk jako takový je ještě mnohem víc, překračuje ty své sociální role a ta jeho povaha je podle Junga mnohem hlubší. Stín je potom ten archetyp, který často třeba nemusíme být rádi, že máme. Je to souhrn nějakých špatných či nespolečenských stránek naší osobnosti. A neznamená to jenom souhrn našich špatných vlastností. Do toho stínu opravdu řadíme jako takové ty temné tendence, případně věci, které třeba hodně naše společnost zavrhuje. Pokud třeba já mám tendenci být promiskuitní a je to něco, za co se stydím, tak Jung by tohle zařadil do našeho stínu. Podle Junga všichni máme takovéhle věci a pokud nám nějaký člověk připadá, že žádný stín nemá, tak je to jenom někdo, kdo to dobře skrývá. Jung nám tady dává nějakou naději. Pokud třeba máme něco v sobě, za co se stydíme, nejsme sami a to znamená, že ostatní lidé se s tím nějak naučili žít a naučili fungovat. Podle Junga úkolem našeho života je skutečně vyrovnat se nějak s tím stínem, neutíkat před ním, ale postavit se mu. Tady Jung sahá ještě ke svému učiteli Sigmundu Freudovi a říká, že dobrý způsob vyrovnání se se stínem je sublimace, tedy tvůrčí využití temných sklonů. Pokud tedy budeme pracovat třeba s tím předpokladem, že jsem promiskuitní, ale zároveň chci být věrný své ženě, můžu s tím nějak pracovat třeba tak, že začnu psát romány, ve kterých se bude hovořit o tom, co mě trápí a tím nějakým způsobem vlastně tomu dám průchod, ale průchod, který je společností oceňovaný. Asi vzpomenete na ten případ chirurga, který v mládí sekal psům ocasy. Jo, byla tam nějaká temná touha řezat do masa, která ale potom byla společensky vlastně ukojena nějakou prací chirurga, kterou ve společnosti dodnes velmi vysoce ceníme. Poměrně obtížný archetyp je potom bytostné já, neboli Selbst. Podle Junga tak naši bytost tvoří nejenom to osobní nevědomí, ale i nevědomí kolektivní, tedy něco, co nás spojuje s ostatními lidmi. To kolektivní nevědomí si můžeme představit jako ten oceán, který omývá ty naše jednotlivé ledovce, tedy něco, co vlastně sdílíme i s ostatními, protože ten oceán je nějaký prostor, ve kterém se pohybujeme všichni. Můžeme si to trochu představit jako takový nákres archetypální, který je společný nám všem. A podle Junga tohle znamená, že naše bytost není tvořena jenom tím, kdo my jsme jako naše ego, jako naše vlastní osobnost, ale i tím, že jsme lidé obecně a i tím, co sdílíme s druhými. Ten archetyp Selbst znamená přijetí toho, že něco sdílíme s ostatními a přijetí tedy toho, že ta naše individualita není jenom jedinečná,
ale je vlastně v něčem stejná jako ostatní. To se tady dá ilustrovat na tom příkladu těch dvou kruhů. Ten střed toho kruhu, to je ta moje jedinečná lidská bytost, a ten kruh kolem, tak je vlastně to, co mě přesahuje, ale je mojí součástí. Podle Junga, pokud se zaměříme jenom na to naše ego, tak je to sice hezké, ale nikdy nepřijdeme na to, jak to s námi v životě skutečně je. Proto je cílem individuace poznat i to naše bytostné já. Podle Junga tak světová náboženství často na tohleto kápla a přišla na to, že člověk je mnohem víc než jenom ta jeho, řekněme, existence ohraničená tělem a jeho osobní psychikou. A proto Jung tvrdí, že náboženství jsou psychoterapeutické systémy. Stejně jako ta Jungova psychologie a psychoterapie, i náboženství nám pomáhá nějak porozumět těmhle těm zapeklitým záležitostem duševního života. Tady jenom pro zopakování, u Freuda máme tedy vědomí a nevědomí, a potom tam máme nějaké tři složky osobnosti. U Junga máme ještě to kolektivní nevědomí, které vlastně musíme, řekněme, nějak přijmout jako součást nás samotných. Tak a klíčový pojem u Alfreda Adlera, posledního představitele hlubinné psychologie, kterého budu zmiňovat, tak je komplex méněcennosti. Tady je velmi důležité si zapamatovat, že my všichni, když jsme malí a vyrůstáme, tak máme nějaký pocit méněcennosti, že jsme menší než ostatní, slabší než ostatní, jsme malincí a ten svět je ohromný. Pokud máte staršího sourozence, tak podle Junga tyhle pocity jsou ve vás ještě silnější. Jo? Máte vlastně vedle sebe pořád někoho, kdo je lepší, kdo je větší, kdo je silnější, a až později s tím věkem se to začne vyrovnávat. Pokud ale ten pocit nestratíme v tom dětství a máme ho potom dál a dál, tak podle Junga vzniká takzvaný komplex méněcennosti a je to nějaký ten pocit vlastní nedostatečnosti a slabosti, který je patologický. Člověka to potom tedy vede k tomu, že je nevyrovnaný a smutný. Případně může upadat i do nějakých depresí. Tak tady já skončím. Doufám, že vám tohle video pomohlo. A kdybyste měli jakékoliv otázky, tak mi třeba napište e-mail.